Město Vsetín již několik let usiluje o udělení řádu Tomáše Garrigua Masaryka in memoriam pro Josefa Sousedíka. Josef Sousedík byl nejenom vynálezce, nejenom továrník, nejenom starosta, a tím vším, co jsem řekl, tak byl velmi dobrý, ale on byl především hrdina a mučedník, člověk, který položil svůj život za boj proti fašismu, to znamená, dal svůj život na oltář vlasti, a takových lidí není moc. Udělení nejvyššího státního vyznamenání proběhne v tradičním termínu 28. října při oslavě vzniku samostatného Československa. Otázkou zůstává, zda prezident návrh přijme. Už jsme ho navrhovali a já osobně už mnohokrát, a strašně mě mrzí, že na to ocenění nedosáhl, přičemž proti těm jiným oceněným si myslím, že Josef Sousedík na to velký nárok má. Rozhodně by jméno a činy Josefa Sousedíka zasluhovaly větší pozornost. První podání, velmi logické, bylo v roce 94, kdy bylo 100 let narození a 50 let smrti. A já přesto jsem se s Havlem znal a dokonce jsem pro něho dělal třeba volební koncert. A byla to asi otázka jenom mu zavolat nebo za ním zajít, ale mě to bylo tak hloupý a zdá se mi to tak logický. A byl jsem tím tehdy dost překvapený. Já to teď jsem mohl udělat u Klause, taky jsem se s ním dobře znal a spolupracoval jsem s ním. Oba to nedali a teď uvidíme. No, tak je to už takový evergreen trošku. Myslím si, že to dostalo mnoho lidí, kde můžeme pochybovat o tom, jestli to dostali dobře nebo ne. Josef Sousedík byl vynálezce, vlastenec a zapojil se do odboje proti nacismu. Gestapo jej zastřelilo v roce 1944. Ve Vsetíně ho připomínají pamětní desky a jedna z hlavních ulic nese jeho jméno. Myslím si, že takových osobností opravdu renesančních, jak se dneska moderně říká, tak takové míry všestrannosti, jako byl Sousedík, tak si myslím, že moc není. Prezident republiky řád uděluje osobám, které se vynikajícím způsobem zasloužily o rozvoj demokracie, humanity a lidských práv. Tak já si myslím, že by bylo velmi vhodné, aby se pan prezident konečně rozhoupal a tu cenu Josefu Sousedíkovi dal.